Ty krásu, jdem do bouřky. Hej, ale úplně epický jsou ty mraky. Takže ahoj lidi, tady Jirka a vítejte u tohohle videa. A tady Dan a dneska to bude, zkusíme překonat rekord v přemetech dopředu. A jdeme na to. Jak jsou úplně nesví. Já bych jim dal určitě like, dole v popisku máte jejich Instagramy, tak kdo budete jim fandit, tak jim můžete dát follow na Instagramu. A dneska jsem se rozhodl tady vytáhnout dva největší borce z tady kempu, tady z tohohle turnusu, druhý turnus Blaník. Oni tady pojedou nejdřív jeden, pak druhej. Přemety přes tohle fotbalové hřiště. Je to tak, máme tady ještě kameramana dalšího. Pojďte se stříhnout, kdo je první. Raz, dva, tři. Musíš na tři. Raz, dva, tři. Raz, dva, tři. Takže jdeš první. Musíte to vyhypovat. Ale ještě jednou jména řekněte. Dan a Jirka. Fandíte do Ička, jestli Danovi nebo Jirkovi fandíte, je to důležitý a pokud by se vám tohle video líbilo, tak jim dejte like a my jdeme na to. Tři, dva, tři, čtyři, pět, šest, pojď, sedm, osm, devět, pojď ještě, desátej, kolik ještě dáš, jedenáct, dvanáct, pojď, třináct, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, on si fakt hecuje, on si věří, jak dýchá. Pojď na to ještě, pojď na to. Wow, wow, už máš tak patery lejsky, jo? Pojď si ještě, až nakonec v bráně. Už chybí kousek. To je blázen. To je neuvěřitelný. Jak se cítíš? Paráda. To je jako kolotoč. Jenom letíš a ruce prostě. Hej, dejchej hlavně. Hezky, pojď plác. S divákama si teď plácnu. Wow. Měl je takový pochybný, ale dal je. Potom už na konci to bylo hodně těžké. Jo? Už byl takový kolotoč a už tě hodně tohle svaly, jak se pořád zvedal. Jo, co si myslíš teda o výkonu ještě jednou tady Jirky? Hodně dobrý, přemety byly celkem dobrý a udělal jich fakt hodně, takže dobrý. Daj migréna jako prase. Tak to jsou úplně jiný přemety, pojď si. Takový ladný. Hodně ladný. Pojď, hecuj ho nějak. Pojď bramburky dostaneš! Jo? Druhý! Jdeš, pojď víc rovně, srovnej to! Coca-Colu, i když tady se nesmí pít! To je blázeň! Pojď, já do prdě! Co je? Já jsem... Ty jsi zakop! Já jsem zakop od nějaké koře! Můžeme ještě jednu? Ještě jednou chceš? Jo. Tak jdem! Já jsem ještě, já dýchám ještě teď. Pauze, jo, minutová pauza. Dejchej. A pojď, hecuj to. Pojď. To nevadí, to tričko neřeš. Pojď, až na konec. Pojď, to už dáš jak nic. Šup. Pojď, už to dáš. Pojď, hecuj. Dejchej z posledního, pojď ještě. Pojď. Wow. Ty krása. Jak si neplácne? Jsi v pohodě? Dobrý. Pocity. Ano, dobrý. A nedělejte to, lidi. Není to dobrý. Jako kolotoč, mně se to líbí. No, když jste to dali stejně, ale on to dělal jinak. Jirka to dělal jinak. OK, lidi, hlasujte sem dolů do komentáře pod tohle video, komu z vás se víc líbil, Jirka nebo Dan. A uvidíme sami. Já.
Hlasujte sem i do Ička, tady vám vyskočí anketa a můžete hlasovat o 106. Dejte klukům Instagram follow, samozřejmě zaslouží si to, protože takovýhle přemety přes takhle dlouhý hřiště, koukejte na to. Já to ukážu, koukejte až tam někde vzadu. Takže jako tohle je fakt výkon, si myslím, a pokud byste chtěli přijet na Tarikem, tak tarikem.cz, tam se můžete přihlásit na další ročník. Je to tady super. Fakt super. Přijďte. Jo, a já jsem trošku jako lehce nachcípanej, ale dávám to docela dobrý. Tak jo lidi, já už to budu protahovat. Pozdravujte mámu, já se s vámi loučím, uvidíme se společně u dalších videí. Čus. Čau. Čau. Dobře. Wow. Dobře. Čau.